Já se v jednom videokastu pozastavoval nad tím, jak obtížný je v některých restauracích u nás získat vodu z vodovodního kohoutku. A od té doby už uplynuly, já nevím, zhruba 2 měsíce. Já se na to začal zaměřovat a začal jsem si to jakoby testovat v restauracích, že kamkoliv přijdu, tak tam prostě zkusím požádat o vodu z kohoutku a je strašně zajímavý sledovat ty reakce. A musím říct, že mám radost, protože takových těch vstřícných, kdy personál řekne, no jasně, je řekl bych čím dál víc, jo, že dokonce v jedné restauraci na Vyšehradě, když jsem požádal o vodu z kohoutku, tak mě paní servírka se mi zeptala, jestli chci perlivou, jemně perlivou nebo normální. Tak jsem si myslel, že mi blbě rozuměla a ona říkala, ne, my na to máme prostě stroj, my vám do toho prostě dáme klidně bublinky. Mě strašně překvapilo. V biozahradě na Vinohradech úplně běžně prostě dostanete karafu. V peperončínu na Letný taky úplně jako bez řečí. Včera v Břežanech tam naopak mi slečna řekla, že je to zakázaný, protože to nemůžou nějak dát do účetnictví, já nevím co všechno. Ale prostě přijde mi, že toho je víc a víc a dokonce ty servírky nebo číšníci, prostě personál v restauracích, už není překvapený z těchto žádostí, tak mám pocit, že nás je víc lidí, který prostě žádáme vodu z kohoutku, že nechceme pít prostě flaštičky, který přicestovali nějakým kamionem. Takže chci vlastně říct jenom, že mám radost z toho, že nás je víc, který chceme vodu z kohoutku a poděkovat za to a zas případně, jestli máte jakýkoliv nový postřehy a zkušenosti, tak se těším na komentáře k tomuhle videu. Děkuju. Ahoj.